Od začátku migrační krize jsme všude a všem říkali, že pro nás je důležitá bezpečnost českých občanů. Proto jsme byli proti kvótám, které nic neřešili. A naopak jsme podporovali pomoc v zemích, kde to bylo potřeba. V Maďarsku, ve Slovinsku, v Řecku, v Itálii. Pomáhali jsme v táborech v Jordánsku, v Libii a v dalších. Tehdy jsme byli osamoceni. Říkali jsme, jaký je recept a nikdo nechtěl poslouchat. Ale díky tomu dnes nemáme v České republice problémy s migrací. Já už to tehdy viděl takto. Myslíme si, že systém povinných kvót, i to přerozdělování 120, potažmo 160 tisíc migrujících osob, je projekt, který se bude velice složitě naplňovat. My jsme dali svoji odbornou pozici a chceme odpovědi. My chceme slyšet, jak by to v praxi fungovalo. A jsme přesvědčeni o tom, že dnes už se v tématu migračních kvót jedná o prázdné politické gesto, kde se některé země snaží pouze a jenom zachovat tvář. Nemůže prakticky fungovat. Je to stále to samé, co říkáme už více než rok. Společná ostraha hranic, odmítání kvót. My jsme de facto celou tu dobu ze Slováky, hlavně s nimi drželi tu linii, že povinné kvóty nechceme, že to není systémové řešení. Říkali jsme to už při tom prvním přerozdělení 40 tisíc migrantů po Evropě. Díky srážce s realitou dnes mnozí evropští politici prosazují to, co jsem já říkal od samého začátku. Najednou se už dokonce může veřejně říkat, že nelegální migranty bez nároku na azyl je nezbytné vracet zpět a vracet je rychle a efektivně. Dokonce i řecký komisař Avramopoulos připustil, že je potřeba změnit azylový systém. V rámci povinných kvót jsme měli přijmout více než 3000 lidí. My jsme všechny velice pečlivě bezpečnostně prověřili a nakonec jsme jich přijali 12. A to číslo je konečné. Jako zásadní beru princip, že nemůžeme do své země přijmout lidi, o kterých nic nevíme a kteří několikrát po cestě změní svou identitu. Bez vás to nezvládneme. Sdílejte prosím toto video a přijďte k volbám. Bezpečnou zemí jsme a budeme.